Naše druhá zastávka, a to přímo tady ze Sibiu. Jsme tady, protože Sibiu je taková největší modla hard endura. Jede se tu jeden z nejznámějších a nejtěžších závodů, a to je Red Bull Romania. Zítra budeme jezdit s Raulem Patraulem, což je jeden z top jezdců Rumunska, který nám bude ukázat drážky vlastně Romaniaxu. Právě jsme si řekli, že když už jsme tady, tak si projdeme nějaké to historické centrum, památky. A zatím to teda vypadá jako úplně malinká Praha, je to tomu dost podobné, to historické centrum. Se nám fakt potvrzuje, že v Rumunsku, anebo všeobecně tady v Sibiu, to motorkama fakt žije. Prostě jdeme, jsme kousek od náměstí a místo večerky tady mají obchod jakože s motorkama. Není to kruto přísné? Jo, no ale popravdě řečeno, z celého toho historického centra nás nejvíc zaujaly restaurace, takže jsme se dobře najedli a nejvíce jsme zvědaví právě na to okolí Sibiu, co se týče přírody. Protože to je opravdu neuvěřitelné, co se tu všechno nachází a jaké jsou tu hlavně lesy. Tak to je pecka. Ta motorka jede. Ještě si můžeme chvilku čekat. Ta jede moc, ta motorka. To jede, no. Ta nádhera. Ta trakce. Úžasné. Už jsem si říkal, tyjo, asi přepnu na bílou, už nemůžu. Úplně vytáhané ruce, ne? Já taky nemůžu.
Doufám, že se jenom dobře. Wow. A little bit. Little. Think so. Jak to vrdnou ruce? Mně tež. To jsi neviděl, s čím to jel. Jest. Beton. Tak. Takže první nějaký ačkový výjezd. Nevím, z tisíce. Říkal, že dneska jsi zlehka, no tak... Já nechci vidět, co tam bude dál, to bude šílené. Jo. A budu řadit za dva určitě. Fakt crazy. Nejhorší je, že jedem ty nejlehčí části pro... Určitě příjemné tohle. Nemám rád to ty věci. Tam se mi sekne přepáčko. Ježiši Krista. I don't like these stuffs. Hop. Hey, nice save. Nice.
bavím množství ruk. Já tež. Nejhorší je, že tohle budou ty nejlehčí pro uphilly. No, or do you want to go on something to say it's easy with flowy? Okay. Or you want to go to no sex, it's either for me. Maybe I want to see no sex, but I don't know if I want to ride. It's not something dangerous, but there are few spots where I think only man will let him blicker and a few pro riders ride it. Okay. The other pushed it and the other help each other because it's very very, and in the beginning, right after beginning, for sure we have to help each other because it's like impossible to ride. Yeah. I hope. That's it. Yep. Next bike. Hoppa. Okay. Tak můžem. To je mazec, že? Krásné. Může být problém už. Let's go. Tak tohle je psycho. Tohle vypadá drsně.
A hopa! Tak to je psycho. Tohle je masakr. Sám si to nedokážu představit, takové drážky. Before my next year was like so easy. It was like 30 seconds from there to here. Okay. But here's the nice one. Wow. You'll see. The first gear or second? Huh? First gear or second? I go with first. Ah. Yeah, thank you. Tohle je crazy. 10% kopce. Wow. To jsem viděl na videu, tak to nechápu. To je to, jak oni se rozjíždí ze spoda, že? Jak ten míč to vyjel až do 3/4. Wow. To si dělají prdel. Jak to mohl ten šílenec vyjet tak vysoko? Ježiš, tam spadnul bolt. Wow.
Tak to je crazy. Z toho videa si nejde představit, jak je to šílené. No to ne, no. Tady. To ne, toto je jako... No, že tady všude máš skály. Jako jak je to prudké, že? No. Na tom videu prostě... To je to, proč jsem to chtěl vidět, no. Já taky. Ale bál jsem se jako do toho jít. Já taky. Hlavně teď, zrovna jako teď. Krásno. Ty krávo! Wow! Thank you.
jako ne v těch kamenech. Asi jo. Jouda. Hopa! Nice! Scary overtake. Čo? Co? Jo, to je tady. Já se nedivím. Tady jako na to tak naprší. Bacha! No kdyby náhodou. To jsem neměl dostávat, kripl. Dobré. A doufám, že navrch. Tady tou.
Nice. Oh, thank you. Oh, same. Brutálně čadím. To bude tak u Fero možná. A tohle by bylo, bude tohle video opravdu všechno. My už jsme na cestě domů, právě jsme v Maďarsku. Dáváme si rychlý snack a pokračujeme, protože ještě tu máme nějakých 6 hodin nebo něco takového. Takže domů dojedeme pěkně brzo ráno, tak jak to máme rádi. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, chtěli byste další videa v takovémhle formátu, určitě nám napište do komentářů. No nic, my vyrážíme zase dál vstříc k lepším zítřkům a hlavně méně kilometrů. A to bude řídit, to bude kousek. Děkuji. Tak čau.